tak jdu náhodou kolem a říkám si, jestli pak víte, co je 12. až 14. června na Hlučínské štěrkovně. Motoscuk, krásné naleštěné motorky, krásné baby, mnoho kapel, Kaskader Adam Special Special, hasičská show. A bude tam i Citron, a když tam bude Citron, tak tam budu já. Těším se na vás, ahoj.